FC Démoni Česká Lípa netradičně v úterý 12.11. sehráli ve sportovní hale čtvrtfinálový zápas poháru FAČR proti týmu FC Nejsbach Vysoké Mýto. Proti prvoligovému soupeři se moc ve výhru Démonů nevěřilo, ale první půle byla velmi vyrovnaná. Až v 10. minutě vstřelil první branku hostí Vladika a v 15. se k němu přidal Šabata. Pro domácí to ale nic neznamenalo a během chvíle dokázali vyrovnat. První branku domácích vstřelil v 18. minutě Soukup za asistence Kaňkovského a ve stejné minutě si prohodili role a připsali druhou branku. Poločas ale v tomto stavu neskončil, Vladika dostal opět hosty do vedení. Druhá půle už patřila jen hostům, v úvodu zvýšil na 2-4 Šabata, ve 33. minutě přidal další branku Michálek a na závěr pak ještě zkompletoval hat-trick Vladika. Démoni Česká Lípa tak podlehli Nejsbachu Vysoké Mýto 2-6.